Já myslím, že jsme hotovi s vámi. Děkujeme. Film Láska je láska je pro mě neobyčejný příběh o obyčejných lidech, kteří prožívají velmi, velmi zajímavé osudy. Není to film o superhrdinech, ale o lidech, jak už jsme my. Ono nestačí, že chvastáš. Ty budeš i fetovat. Chceš práska? Já ti dám práska. Mazej, mazej dovnitř, mazej. Že se nestydí. Je to příběh skutečně obyčejných lidí, kterým se život v určitém momentu zamotá, ale díky tomu ten příběh je strašně zajímavý a má velký potenciál. A začíná Simona tady takhle směrem k autu a pošlete nám z toho Chorvatska pohled. No, bylo to tu s váma báječný. Pošlete nám z toho Chorvatska pohled. V tom by si ty vyběhla. A ty pojď už sem, ty pojď za nima, jo? Pokal jsem ti bábovku. Udělali byste krok a můžeš s nima zase popojet a říkáš, uděláme jim radost, dáte si tady pusu. Uděláme jim radost. V té chvíli by Simona s váma byla někde tady. Krásný pán. Ano. Stop, stop, ano. Díky. Máme. Ne? Výborně. Super. Ano, super. Že ty celou tu dobu čekáš na tohle, tohle tak jako vyřešíš mimochodem. Dobře. Jo, a najednou vy seš tady, tak to slyšíš. Jeruško, prosím, starejte se. No, no. Dobře. Ty seš zlato, jo? Jo, ty jo, jsi jo. Ano, Radek Štrolík, no a ten to dostane. Jo. Akce? Halo, Milošku. Ano, poslouchám. Píšu si. Frolík. Radek Frolík. Já se tady jmenuji Zdenka Fuchsová. A je to strašně krásná figura, tragikomická. Vledačem s ní nesouhlasím, ale je dojemná, mám ji ráda a je to takovej dobrý cvok. Ahoj. Prvé hru jako reálně takového dědečka, který, jak to hezky říct, ještě nestratil chuť do života, do svého vlastního života, ještě nerezignoval na život a na ženy. Takže dobrý? Dobrý. Dobrý. Líčení slepý horčiny, no samozřejmě, ono jak se nevidí, tak se nelíčí, takže tam to líčení musí proběhnout úplně přirozeně a jenom lehonce vyšatý roroči do stínku, aby to bylo jako, že to je. Maximálně, když ji nalíčí ta kamarádka, takže se tam přidalo, ale jinak ten make-up je absolutně přirozený, protože samozřejmě slepá dívka se bohužel nemůže líčit sama. No to zase bude o vteřinku. Se v něm můžete úplně ztratit. Ale nebojte se, my vám nastavíme takový finanční plán, že pak už vás vůbec nic nepřekvapí. Teď. Jaruško, prosím, mějte se krát. A tohle pryč. Já pro ty rychlý střihy nejsem proto, protože se domnívám, že to musí sdělit herec. Když vám to nezdělí herec, tak to je jako kdyby vám to nikdo nezdělil. Moje postava v tomhle filmu se jmenuje Libuška Nová. Hraju nové děvče hlavního hrdiny Vlastíka Kaláta, kterou hraje Petr Nárožný. A já jí soukromně říkám Libunka Hulička, protože ona hulí trávu, protože má nemoc a myslí si, že to tím zachrání. Pane kriminálníku. Kriminalisto. Kriminalisto. Smí se tady kouřit? Ne. To je beru.
Vy nekouříte? Ne. A vidíte mě? Vidím. Vidíte. A víte, proč mě vidíte? Kvůli těm bylinkám, který jste mi zabavili. Já jsem si už další dobu přál napsat scénář, podle kterého by se natočil film. A tak jsem se jednoho dne rozhodl, že skončím v práci. A skončil jsem, začal jsem psát scénář. Původně to byl vlastně byl scénář o slepé dívce a klukovi, který je mutista, když řeknu přepracováním scénářů, jsme se dostali až k té verzi scénáře, která je teďko, která je obohacená o další postavy, o další dílové linky. Scénárista Martin Horský mi jednoho dne úplně anonymně poslal scénář e-mailem. Já jsem si přečetl prvních 10 stránek a zaujal mě, tak jsem ho dočetl a zjistil jsem, že má smysl na něm začít pracovat. Tak jsme s Martinem na něm pracovali další 2 roky necelé a nakonec se z toho stal projekt, do kterého jsem šel s velkou chutí. Je nádherně napsaný. Pan Horský napsal opravdu moc dobrý scénář. A myslím, že Milan Cízlar na tom spolupracoval, že si kluci rozuměli, protože takovouhle, jako by se dalo říct, příležitost jsem si nenechala ujít. Je to typ příběhu, který je velmi závislý na hereckém obsazení. Na tom, nakolik se hercům podaří pravdivě zobrazit jejich charaktery. Vystřídej mě. Čas resuscitace. 35 minut. Zornice. Nereagují. Končíme. Dědo. To byla ona. Láska je hlavně komedie, i když v hlavní roli je slepá dívka, ale ona ten handicap vůbec necítí, chová se úplně normálně a zamiluje se do představy chlapce, svého budoucího chlapce, ale samozřejmě v tom reálném životě ten její milý je úplně někdo jiný, než jak ona si ho vysnila. Tam začíná ta komedie, ale vedle toho ten příběh je právě i dojemný a moc pravdivý. Tak pojď. Hele, víš co? Ti udělám výbornou snídaní, jo? Ti musí být zima. Šup. Maruško! Děti, pojďte. Pojďte už domů, Honziku. Marku, prosím tě, běž pryč. Maruško. Promiň. Já chtěl jenom být takovej, jakýho jsi mě přála. Tvůj anděl. Andělé přece nelžou. Chtěla bys mě, kdybych ti řekl, kdo jsem? Já jenom vím, že by mi to zabilo dědečka. S Bohem. Asto, krásná, ne? Hraju Marka, což je romský 18 nebo možná 20-letý chlapec. Myslím, že to je pro tebe, ne? Který pracuje v restauraci a vlastně tam i na ulici se setkává vlastně s tím, že lidi na něj útočí s tím právě, že je Rom a on by trošku chtěl, aby ho lidi brali jako normálního člověka, ale moc se mu to nedaří. Potřebujete něco? Jste v pořádku?
Tak moje postava se jmenuje Maruška Kalátová. Je to 18letá holka, která je nevidomá. A jako každá 18letá holka touží po lásce, kterou najde. Tak pro mě jakožto pro vidícího člověka je samozřejmě jako pro každého vidícího člověka zahrát nevidomého člověka těžký. My jsme se připravovali na to. Vlastně hned, co jsem se dozvěděla o tom, že to budu hrát, tak jsme začali trénovat a Kristýnka Machová, který patří Gejla, tak jsme chodili po hřebenkách s šátkem na očích, s holí, s lepeckou a se psem, takže v tom spočíval hlavně náš trénink. Dost mi pomáhají čočky, který mám, protože v nich vidím tak jako mlhavě, i tebe teď vidím tak jako mlhavě, hodně mlhavě, v mlze takový silný, a což mi pomáhá. Jako no, a je i fyzicky znát prostě, že ty oči nejsou v pořádku. Takže i fyzicky, psychicky mi to pomáhá. Co se týče zvuku, ruchu, tak samozřejmě budu přistupovat k tomu tak, aby to pomohlo tomu filmu. Když ten obraz tomu nějak nepomůže, tak by bylo divný najednou přicházet s nějakou zvukovou stylizací. Takže myslím si, že k těmhle těm věcem nedojde, ale taky záleží, jak to všeho se stříhají a jak to bude všechno dohromady fungovat a pak se uvidí. No. Jestli rčení láska je slepá, je pravdivé. Asi jo. No to určitě. To v mém případě určitě. Ne, nevěřím, že láska je slepá. Ale jo, asi je. A to je dobře, že je slepá. Protože kdyby láska nebyla slepá, tak moc o tom přemýšlíme a spousta dětí by se ani nenarodila. Já si myslím, že láska může být slepá. Ale obecně bych rozhodně netvrdil, že láska je slepá. Může být třeba slepá láska, která není opětovaná, ale říct, že láska je slepá, to si nemyslím. No, nevím, tak jako ono to souvisí vždycky takový to pobláznění, opravdu, když se člověk fakt zamiluje a úplně jako ztratí hlavu, tak je to takový trošku slepý, protože na tom člověku nevidíš to, co uvidíš jako až po tom, co to tak trošku jako opadne. Pár takových přísloví volá se je a u někoho může být láska velice naopak vykalkulovaná, vypočítaná a možná u nějakého člověka je opravdu slepá. Láska asi v prvopočátcích je vždycky slepá, tak to asi musí být a je to mu tak i v našem příběhu. A hlavním motem našeho filmu je, že pravda je rozpoznatelná srdcem, nikoliv však rozumem. Že by lidé měli více důvěřovat své intuici. Určitě. V tomhle filmu určitě, ale taky všechna pořekadla, která se o lásce říká, jako že máte růžové brýle, nebo že láska kvete v každém věku, nebo že láska je láska, chodí holky s holkama, kluci s klukama, to všechno je v tomhle filmu pravda. Tady nikdo nezůstane sám a každý si toho partnera najde. I staří, i mladí, i psi.